rozhodnutí, protože dvoustovka má dnes na pořadu jak semifinále, tak také finále. Semifinálové běhy budou celkem tři. Z každého postoupí dva nejrychlejší, dva další potom ještě doplní tu finálovou osmičku časem. A jeden z těch, kteří mají určitě velké finálové ambice, je Aleso Platini Menga z Německa. Ramil Guliyev, reprezentující Turecko, určitě také. Uvidíme, co Markus Lawler, to je irský sprinter, který se letos dokázal zlepšit na 20.74. Tím jeho největším úspěchem bylo loňské finále evropského šampionátu do 23 let. Ještě o dva roky mladší, 19-letý slovenský sprinter Jan Volko, slovenský šampion na obou sprinterských distancích. Naopak velmi zkušený Jason a Sandin Duré, to je norský rekordman na stovku i na dvoustovku a bronzový z mistrovství Evropy 2012, to bylo na stovce. Aleso Platini Menga, o něm už byla řeč, letos 20.27 pro tohoto německého závodníka. Ramil Guliyev byl tady velmi rychlý už na stovce. Německý šampion na této distanci. Esosa Desalu, to je rodák z Nigerie, který od roku 2012 reprezentuje Itálii. Alex Wilson, ten se pro změnu narodil na Jamajce a nosí švýcarský dres, už dlouho nosí švýcarský dres. No a Hensley Paulina, to je pochopitelně pro domácí fanoušky hlavní favorit tohoto závodu, i když letošní výsledky tomu zatím úplně nenasvědčují. Když Hensley Paulina si dokázal vylepšit osobák 2062, rozhodně je dobře připraven na tenhle nizozemský šampionát i do štafety. Ještě kdysi jako reprezentant nizozemských Antil byl ve finále jeho amerického šampionátu do 23 let. Když nizozemské Antily zmizely z mapy, tak byl bronzový na evropském šampionátu do 23 let. Dva postoupí do finále přímo. Určitě by mezi nimi chtěl být i Hensley Paulina. Má to složitější o to, že musí vlastně vybíhat tu vnější zatáčku a teď jde dopředu Jason a Sandin Duré, výborně běží také Ramil Guliyev a skvěle Alex Wilson. Alex Wilson s Guliyevem postupují přímo, Hensley Paulina jenom doklusává, vypadá to na nějaký nikoliv vážný svalový problém, trošku se chytil za levé stehno, ale snad by to nemělo být nic, co by připravilo Paulínu o start ve štafetě, možná právě kvůli štafetě to nerval přes bolest. Ramil Guliyev 20.69. Jistý postup má i Alex Wilson 20.71. Jason a Sandin Duré vypadal dlouho dobře, ale nakonec 20.92 bude čekat. Tady je Alex Wilson. No a také Esosa Desalu z Itálie. Zatím na té listině adeptů 20.94. No a chviličku se tady Turecko radovalo z titulu evropského šampiona na stovce. V první chvíli to vypadalo, že Harvey protěl cílovou linii.